Jdeme na jogu. Do dřepu se posadím, tvář svou slunci nastavím. Jako strom zastojím hned, obejmu snad celý svět. Dopředu teď vykročím a dlaň k nebi otočím. Stojím pevně jako strom, korunu mám jako hrom. Druhou nohou nakročím, dlaň zas k nebi vytočím. Do L se mi záda zlomí, víc dolů jít nedovolí. Udělám si lávku dnes, po které k nám přijde pes. Protáhne si jednu nožku, pak ji vrátí na podložku. Protáhne si ještě druhou, ta teď míří za tou duhou. Přišla ještě kočička, strká hlavu do mlíčka. Protáhne si všechny tlapky, zadní, přední a hned zpátky. Protáhne si přední, zadní.